Krásné ráno, je 25. prosince, den po Štědrým dnu. Ježíšek mi přines dárek, tak se na něj podívat. Je to Běla Pokosová, tak se na to podívám. Musím se nebudu dělat mezi svátkama, protože nemám preskytici, ale když je takový dáreček, tak budu muset nějaký to taky vyzkoušet. Chci s tou pilkou něco vymyslet a hlavně si ji dát do provozu vyšťovací, aby fungovala tak, jak má. Koukal jsem na YouTube, že se to musí poštelovat, mají to šteluju, tak to není úplně seštelovaný, asi nechutná, ale takhle to vypadá zatím. To je petlík na piliny, na prach, návod v několika jazycích. A tady něco je, na to si to podíváme se. No, takže pěkně. Až tam je, jo, tak tady jsou pomocný. Byl imbusový klíče na montáž, na spilování určitě. A tady je to zázrak. Krabice musíme šoupnout pryč. Tak tady to je. Nejsem tu od toho, aby propagoval bročku nějakou. Nikdo mi za to neplatí. Zkrátka si koupil na co budu asi potřebovat, kdybych chtěl. A jak už jsem říkal na nějakém videu, že nejsem na to, abych si kupoval značkové věci, nebo to je taky značka sama sebou, ale takový ty vyhlášený značky většinou od tohohle Pixaderu. Dá se mi to nářadí jako pro hobby dostačující. No, teď jak se do toho všeho leze, to nevím. Asi na to musím přijít. Nějaký pojišťovák. No. Tak asi musíme přečíst návod, no. Každopádně. Vypínač. Tohle to je určitě, no to ale to můžu vytáhnout. No, už. Jo. Jsem si myslel, že by na to mohla být, ale nechtěl jsem za to moc brát. Došlo do toho stůla. Tak takhle to je. Takhle to je. Já se dám ještě, to si pravděpodobně tímhletím.
Jo. No. Musím tyhle ty. Mělo by to být snad i laser. Zkusíme si to. Jak to? Nějaký volný. Jo, tohle se nechal vytahovat, tak ty dovolíš. Tak to se nechá vytahovat takhle. Ale zdrží roztáhnout. To je taky dobrý. Teď je potřeba si tady vyzkoušet, co zkouší, tak je to sakra. To takhle zase asi budeme muset připevnit. Tady budu kousek dál, abych to mohl vlastně sakra do toho zadku. Je taky nějaký pojišťovák. Jo. Takže to mám tady tak akorát. Tady asi si budu muset vyvrtat přichyci. Stejně se to převažuje. Tohle to má tady takové pojišťováky. No to se pokaží muset vytáhnout. Aha. Má to takhle velký zuby teda. Můžete vidět. Tak nechá se to i ukosovat. Krabičky překáží asi. Jo. Možná se to ukosovat, takže tady jsou teďka určitě vidět. Jo. Ty zuby veliký. Koupil jsem si, mně se ty velký zuby vůbec nelíbí. Vypadá hrozně nebezpečně. Ale má to tak kryt. Takže jsou ty zuby krytý. No tady by to mělo být těch. No tohle to teda nevím, to asi brzy. No tady se musí dávat to vodítko, o tom taky psali, dávali to, že se to vodítko musí dát dál, když se dělá do úkosu. No, teda takhle dát. Se nechá dát takhle. Nechám se to šroubem takhle takovým utáhnout, zafixovat. Tak tohle by asi bude rozčilovat. Pokaždý, když budu tohle, tak já to musím vytáhnout. Je to kvůli bezpečnosti, tak to rozumím. Ale zase to zaskočí na konci. Na konci to zase zaskočí. No, tak to nevím, jestli to tam vydržím. Počkej, zabezpečit, aby to nechá, aha. Jo, oni to nemají udělaný. Když se tady nechá dát položit, když se to. Jo, tak to jo. Tak to je dobrý, tak to je šikovný. Měl by to být uvolný, asi zmají správně. No, uvolní to nemůžu pravit, to to pravit. Takže plastavý jenom, nic díl nemám. Takže s tím toho moc nepoznám. Takhle to vypadá dobře, ale nevím, až to budu řezat, jestli to bude všechno sedět. To nevím. No, je to pěkně zazvákne, než se to utáhne teda.
No, tady to budu muset vyzkoušet, až si bude nějaký řezání. Tak jenom teďka, když to zkoušet, tak vypadá to světlo, všechno sakra, tohleto. No, mohlo by to být taky nějaký perko, který to bude pouštět pozvolna, ale taková rána tady. Tady si budu muset asi nalepit nějaký měkký doraz. To se mi nelíbí moc. Tohle všechno si vypadá, že sedí. To jsem koukal na tom YouTube, tak tady trošku bude nějaká je. Takže to se asi bude chtít popoštělovat. Ale to teďka jsem zatím oblečený takhle. Ne ve svátečním, ale oni civilním oblečení. Takže to budu muset takhle. Takhle. Tady si budu muset vyvrtat pravděpodobně dírky. A teďka tam už to všechno šoupnu si. No, tohle to můžeme dát zpátky. Zapixovat to. Tady by to mohlo klidně zůstat venku, a další tyhle ty. No. Tak to vypadá v celku dobře, se to podmínka úplně rovný, tak je to starý prážek. Ten použitej, teda někdy jako prášek nebyl použitej, to jsem mu tady výrně bez garáži. Tady to nějaký mijatý, ne. No, teda nejde tam. Takže takhle, no. Takže takhle jsem si udělal radost. Zase k Ježíšku teda jsem si něco koupil, aby mohl zkoušet všelijaké možné jiné věci. Tam, když jsem dělal ten stůl, tak jsem to řezal jsem tohleto neměl a bylo to zařízení. Řezal jsem to na pásovce malej. A bylo s tím problémem, protože ta pásovka podřezávala. Když jsem dal jiný rys, tak to podřezávalo ještě hůř, ještě víc. Takže jsem to šteloval, nakonec jsem si teda udělal, předělával jsem si to na ložiska. A tak to bylo trošku lepší, ale to bylo už ke konci, to už jsem většinou měl nařezáno. Takže jsem to vyklikoval s tím. No to se to potom muselo víc brousit. No a takže teďka tohle si myslím, že by řezat přesně. A takže něco si na to vyzkouším určitě. Zase si vymyslím nějaký jiný projekt. Než teďka, když tu projekt k dispozici nemám, tak si budu dělat nějakou jinou přípravu. A tohle se musím potom brknout, jestli tam píšu něco chytrýho, abych se z toho poučil. Já si myslím, že to je všechno srozumitelný. Nikdy jsem s tím taky nedělal. Vidím to taky, nevidím to poprvé teda, ale dělám to, mám to v ruce poprvé. Takže uvidím, čím se stotožním a čím ne, snad opatrně z začátku, než na to všechno přijdu tady taky nějaký ještě mačkat, který taky noce. No, to si musím teda vyštěrovat, vyčíst, abych viděl co na co. Má to mít i tadyhle. Tady dole je laserový vaprsek, který se taky, no to nevím, jak se nechá štelovat, tam to, co ukazovali, to se nechalo štelovat. Tady zatím nevím, ale vyzkoušíme, uvidíme, přečteme si to a uvidíme. Takže zatím takhle, pilu jsem si rozbalil, no, je to pěkně dlouhý video teda.